odstartováno druhé dnešní finále, 128. finále B skupiny. Odstartovalo z Rošu, nebo odstartovali z Rošu 4 auta, jeden výjížděl z pitlane a teď se k ním připojilo ještě další auto, sedmička. Na čele skupiny číslo 1, František Štáhler, Česká republika, držíme u palace, aby dorazil do cíle, takže první mistřany, protože pouze ti postupují do dalších bojů. Ostatní závody končí.